Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. Dneska jsem si pro vás připravil jeden fotbalový experiment. Napadlo mě, jak by asi vypadala taková liga, ve které by hráli podle mého názoru ty nejlepší kluby v Evropě. A to lehce můžeme ve FIFA zkusit. Pokud vlezeme tady do turnajů a dáme si vlastní turnaj, tak si můžeme vybrat, jaké týmy tam dáme a kolik jich tam bude. Navíc můžeme to nastavit, jako by to byla liga, to znamená, že každý bude hrát každý s každým dvakrát doma venku. A dáme si počet týmu 16, protože to je podle mě taková optimální velikost soutěže. To odpovídá 30 kolům, maximální počet bodů 90. Tady jsem zapomněl zrušit automatické doplnění týmu, aby jsme si mohli vybrat. A teď jdeme k tomu výběru. Na úvod chci říct ještě jednu věc. Dneska je asi poslední den, kdy můžete využít slevu, kterou máte dole v popisku, pokud použijete kód DOTOP na stránce sportfotbal.cz při nákupu, tak máte 20% slevu. Je mi jasné, že většina z vás by chtěla asi takovou slevu využít dřív před Vánocemi, ale kdybyste třeba na něco zapomněli nebo víte, že budete potřebovat nové kopačky, dres, tak není špatné tu slevu teď využít, je to na vás. Teď už pojďme k výběru mužstev. Chelsea jako můj domácí tým tam určitě je a má taky vysoké hodnocení, jak vidíte, a podle mě je to jeden z těch týmů, co tam patří. Přidáme první týmy z Anglie, Arsenal tam podle mě také patří. Samozřejmě nemůžeme brát v potaz momentální formu třeba toho týmu, musíme to brát podle FIFA a jak vidíte, Arsenal tu má třeba 5 hvězdiček, i když herně si myslím, že na 5 hvězdiček nemá a myslím si, že ani Chelsea nemá herně na 5 hvězd. Myslím si, že další by tam měl patřit i Liverpool, k tomu přibude Manchester City a samozřejmě rudí ďáblové United. Pak samozřejmě zavítáme do Španělska a odtud si myslím, že si vezmeme pouze 3 týmy, a to Atletico Madrid, Barcelonu a samozřejmě ještě Real Madrid. Tak určitě jste uhodli, že týmy budeme brát z těch 3 nejlepších lig v Evropě, takže ještě přibude. Podle mého názoru by tam mohlo jít Monaco, ale já tam dám asi jenom PSG, kde ho máme. Tady. Když tak, no uvidíme, jak to naskládám, když tak mi jedno místo zbyde a někoho tam potom přidám. Teď bychom se mohli podívat do Německa třeba, tam bych určitě vzal Borussii Dortmund, v každém případě musíme vzít i Bayern Mnichov. Teďka bychom se mohli podívat ještě do Itálie, myslím si, že Inter tam patří teď momentálně, to samé se určitě dá říct o Juventusu, který je tady, a z Itálie tam určitě musíme přidat ještě Neapol, která je v současné době je hodně kvalitní tým. A zbývají nám 2 místa. Já si myslím, že se víceméně shodneme na tom, že týmy, které jsem sem dal, jsou rozhodně ty jedny, jakoby je to těch 14 nejlepších týmů Evropy, koho jiného bych tam měl dát. Ale musíme tam ještě 2 týmy doplnit, takže já je doplním podle svého uvážení a myslím si, že si tam účast zaslouží i AS Řím. A já tam ještě přidám z Francie to Monaco, které tady má také 4,5 hvězdičky. Vidíte, že nejhorší týmy, které tu jsou, mají 4,5 hvězdičky. To je Monaco, Řím, Borussia Dortmund, Inter, Liverpool a Neapol. Ostatní týmy mají plný počet hvězdiček. Nejlepším týmem je tady Real Madrid, teda nejspíš celkově. Bayern má tady zase třeba nejlepší útok. No, pojďme dál. Já jsem se rozhodl, že to uděláme tak, že si první zápas, který nás čeká, vidíte, z PSG nasimulujeme a pak v kalendáři přeskočíme na polovinu sezóny, protože tady to funguje tak, že vám tu sezónu to dá jak kdyby na celý podzim, že vidíte, máte tady hromadu zápasů, máte 2 zápasy týdně, takže máte 2, 4, 6, 8 zápasů za měsíc, takže my se posuneme do tady před tento zápas s Juventusem pak. A na ten se podíváme a budeme vidět statistiky po půl sezóně a pak se podíváme na stejné statistiky po konci sezóny. Tak dejme si simulovat zápas teda. Sestava je klasická na obou stranách, si myslím, že žádná výrazná změna. 20 minut nic, bez žádných karet, bez šancí. Hazard dal gol z penalty, následně Alonso dostal žlutou, takže vedeme 1-0 doma. Z PSG, to je myslím si dobré. Bakayoko dal na 2-0, hezky. Jsem hodně zvědavý na to, jak se celkově, no Neymar snižuje na 2-1, takže ještě můžeme bodíky ztratit, snad tam někdo nepřidá branku. Ne, konec, 2-1. No jsem hodně zvědavý na to, jak se tady ta Liga smrti vyvrbí, protože
teď třeba po prvním kole se můžeme podívat. Real Madrid je jedním z týmů, který prohrál Juventus, Bayern, PSG, Neapol, Atletico Madrid, Monaco a Řím s Liverpoolem remizovali a pak jsou samozřejmě týmy s výhrou. Nejvíce gólů dala Barcelona, jeden inkasovala, zatímco Borussia s Manchesterem dali dva góly a neinkasovali. Ostatní týmy zvítězili 2-1, což je fajn. Na úvod zajímavé, můžeme se taky mrknout ještě na vyloženě na ty výsledky. Borussia porazila Real Madrid 2-0, tak to kdyby se letos stalo, tak by byli všichni překvapení vzhledem k formě Borussie. Tak, teď už se pustíme do té simulace, takže to dáme nasimulovat tady před tento zápas. Juventusem to teda nasimulujeme, jak jsem říkal. Jenom tak si teď tipnu. Já si myslím, že celou tu ligu vyhraje Manchester United a v top 5 týmech budou podle mě Manchester United, bude tam Bayern, bude tam Juventus, bude tam Real Madrid a bude tam Barcelona, si myslím já. Ale kdo ví, jak to dopadne. Tak podívejme se teď, jak jsme na tom. O, Chelsea je šestá. První je Juventus, ten jsem trefil hezky. Arsenal se takhle udržel na druhé pozici s 25 body. Poslední je AS Řím, druhá od konce Borussia Dortmund. PSG jenom 3 výhry z 15 zápasů. To je hodně divný. Nasimulujem tento zápas, pak se podíváme na tu tabulku, jak to teda je. Zápas s Juventusem, takže s lídrem. Hrajeme ale doma. Nevidím žádné změny v sestavě výrazné, takže asi žádná zranění. Cahill, Alonso, Kante, Bakayoko, Pedro, Morata, Hazard, Dylan, asi nic. Dybala dal gól na 0-1 těsně po poločasu, takže bychom měli zabrat. Myslím si, že by se mohl trefit Hazard v tomto zápase, tento křídelník, ale vypadá to na 0-1, no. Je to tak, prohráli jsme 0-1 s Juventusem, takže ten si polepšil ještě a my jsme spadli na 8. místo. Takže v polovině sezóny je na posledním místě AS Řím se 13 body, pak PSG s 16, pak Neapol se 17 body, zajímavé. A první tři místa Juventus, Arsenal, Barcelona 30, 28 a 25 bodů. Na dostřel pak Bayern, Atletico a Real, je to hodně vyrovnané. Vidíte, že jediný, kdo výrazně ztrácí opravdu jenom ten Řím asi. Ale je to celkem vyrovnané, jako vemte si, že PSG když dvakrát vyhraje, tak bude mít 22 bodů a už teoreticky může stoupnout až na 8. místo za nějakých okolností. My budeme samozřejmě teď simulovat dál, polovina sezóny za náma a dáme si to předposlední zápas, který nás čeká teda s Manchester United, takže to je super, to je paráda. Tak, pojďme na ten zápas. Někdo se nám zradil, takže hraje Dembaba. Tak, uvidíme, jak uspějeme proti Manchesteru. Hnedka Blind dostal ve druhé minutě žlutou. A Rashford ale dal gól, takže Manchester doma vede 1-0 proti nám. Doufám, že s tím dokážeme něco udělat. Teda minulý zápas jsme taky, který jsme teda simulovali, jsme prohráli. Tak by bylo fajn uhrát remízu. Ať máme všechny tři výsledky. Výhru, remízu i prohru. Co? Asi ne. Žluté karty celkem létají, ale góly ne, takže 1-0, Rashfordův gól z prvního poločasu stačil. A teď se pojďte podívat na to, jak vypadá tabulka. Tak, máme tu tabulku a podívejte se, co se nám událo. Real Madrid si poskočil úplně neuvěřitelně oproti polovině sezóny. Real se posunul na první místo o 5 bodů přes Juventus, takže skvělé jaro. Moje milovaná Chelsea skončila třetí se 47 body, přeskočila Bayern, takže já jsem trefil do první trojice, do první pětice pouze Juventus a Bayern. A Atletico Madrid jsem tam vůbec netypoval, naopak PSG úplně propadlo až na 14. pozici, to jsem vůbec nečekal, PSG jsem typoval taky nahoru. Barceloně se to taky úplně nevyvedlo, vidím, ale tak zase prostě je to o 5 bodů na čtvrté místo, o 2 body na páté místo, to se tak občas stane, je to docela vyrovnané ten střed tabulky. Naopak Arsenal, který byl v polovině soutěže, myslím, že druhý, tak teď je až desátý. Pojďme se mrknout ještě na statistiky týmu a střelce a podobně, kde se na to můžeme podívat. Tady asi. Ano, nejlepším střelcem je Sanchez Arsenalu, překvapivě, protože vítězem ligy je Real Madrid a přesto Ronaldo dal jen 9 gólů a je na druhém místě. Stejný počet gólů dal i Aguero, Higuain a Hazard z Chelsea a Dybala, takže dva střelci z Juventusu z 9 góly a pak tu vidím ještě od nás Williana z 8. Ještě někoho tu máme z Chelsea? Ne.
V asistencích nejlepší, ježiši, to ani nevím, jak se čte, Giaccherini asi. Ronaldo k tomu přidal 5 asistencí, takže taky úspěšné. Willian 5 asistencí také, Gameiro, Mandžukiš, Deulofeu, López, Asensio a Mbappé všichni. Aha, tady je Mbappé totiž v AS Monaco ještě, on není přemístěný. Aha. V tom offlineu. Jej, to se mi nelíbí. A to je vlastně všechno, co jsem vám tady mohl ukázat, takže vidíte, že Liga smrti dopadla hodně zajímavě, ještě to tady otevřu. Můžete si to prohlížet. Já osobně jsem celkem překvapený, hlavně třeba z Manchester United, nebo i z PSG, které i když tam teda není Mbappé, jo, tak furt by to mělo být tým, který neskončí i v takovéto konkurenci 14. Upřímně jsem čekal AS Řím někde na spodních příčkách a čekal jsem tam, no spíš jsem čekal poslední Monaco teda, no, ale nestalo se. Já každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak samozřejmě tady můžete hodit like, odebírat tento kanál, pokud jste tak ještě neudělali. Dole v popisku máte všechny odkazy, odkaz na shop a slevový kód, o kterém jsem mluvil na začátku, odkaz na nějakou tu hudbu, kterou běžně používám, Facebook, Patreon a Instagram. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.